Nie znam było sprawy. Nie ma przyjmą. Nie ma razie własnej stacji na terenie. Ale co nejlíp nahrávající reakce, když to není? To není žádná. Nebo jedině pokračováte. Takže jak je to? První zápas a tam to vede domů. Myslím, že pak můžu dělat nápis, než... Čím je strašně překvapit. Nezol nikdy nehrál, to on to tam pas pravá, ty jo. To má ode mě, ale to jsou přesný, no. Tak on stačí vědět, co platí a to soupeřem. Myslíš, že přišel ven? Ale ne. Myslíš, že to na vaši pohled? Zimní spánek. Říkal, že mám horoskopy, že dneska spí, co vidím. Je dost podobný, že? Až to, že máte jen jeden půl, který na to má. Ne, dokonce tři. Thank you.